Rozhodování je jednou z základních funkcí managementu. Patří tam i rozhodování typu vyrobit nebo nakoupit, tedy make or buy. Veškeré hodnototvorné činnosti v podniku můžeme rozdělit na primární a podpůrné. Mezi primární činnosti patří například vstupní a výstupní logistika, výroba a provoz, marketing a provoz, servisní služby. Mezi podpůrné činnosti patří infrastruktura podniku, služby pro zaměstnance, správa prostor a nebo obstarávatelská činnost. Existuje několik podob zajištění procesu, například dělej, nakup, kooperuj nebo konkuruj. Kdy tedy podnik musí rozhodnout, zda vyrobí nebo nakoupí nějaký produkt nebo službu? Například při založení podniku nebo při snížení kapacit, při zavedení výroby a nebo při změně požadavku odběratelů. Existuje několik kroků v rámci rozhodování výrob nebo nakup. Prvním z nich je vymezení hlavních činností. Výsledkem této etapy je doporučení nakoupit podpůrné činnosti a provést analýzu hlavních činností. Druhým krokem je určení vhodných vazeb na hodnotový řetězec, tedy zjištění způsobilosti pro hlavní činnosti. Třetím krokem je komplexní analýza nákladů. Výsledkem předchozích dvou etap je rozhodnutí dělej nebo proveď analýzu partnerů. Čtvrtým a závěrečným krokem je analýza potenciálních partnerů. Výsledkem je rozhodnutí nakup, pokud máme vhodného partnera, a nebo rozhodnutí investuj do dělání, tedy investice do rozšíření vlastních kapacit.